Martin Štěpanovský si odbyl premiéru v dresu Blanska. Martine, bohužel jste prohráli 2-1, jak byste ten zápas zhodnotil? Tak po vyrovnaném prvním poločase jsme ve druhém poločase zbytečně po vyrovnání na 1-1 otevřeli hru. Chtěli jsme rozhodnout my a místo toho rozhodl soupeř. No a potom už nám nezbylo nic jiného, než to otevřít, a ten chodil do rychlých protiútoků a rozhodl to soupeř a mohl dát ke konci mohla 2-3 góly a mohla to ten výsledek být úplně jiný, takže nakonec asi soupeř šťastnější, no dneska asi zaslouženě po druhém poločase. Hnedka dostali jste gól vlastně hnedka po úvodu druhé půle z penalty, jak se to tam vyvinulo ta situace? Tak my přijdeme z kabiny, říkáme si, že budeme hrát vzadu na nulu a v první minutě druhého poločasu nevím, penalta, sporná penalta. Myslím, že těch soubojů takových tam bylo nespočet a rozhodčí si to vybral jako penaltový a museli jsme tu hru trošku změnit hned v první minutě druhého poločasu, když jsme si řekli trošku něco jiného. Potom vlastně se vám podařilo vyrovnat zase z penalty a bohužel měli jste 3 šance, nic se neproměnilo a padl gól po rohovém kopu, kde myslíš, že se stala tam chyba? Tak, asi jsme se tam špatně rozebrali hráče v tom vápně, tam si to musíme prostě pohlídat chlap na chlapa a bohužel tam zůstal úplně sám a trefil to, jak už to asi netrefí nikdy. No. Ten závěr vlastně už jste dohrávali hodně hekticky, nakonec jsi asi hodně zachytal, že? Protože v těch breaků tam bylo hodně. No, tak my už jsme to museli otevřít, nám nezbývalo nic jiného, než prostě to otevřít a nakopávat to tam a to logicky z toho vyústilo, že oni chodili do breaků a jako říkám, nakonec jsem si zachytal, no ale bylo to vyústění z toho, že prostě jsme dostali druhý gól a museli jsme to otevřít, nám nic jiného nezbývalo. Když se ještě vrátíme k tobě, ty si vlastně zimní přestávce přestoupil do Brna z Jihlavy, Brno tě poslal potom na hostování do Blanska, nebral si to třeba trošku jako takovou degradaci, že to je jenom divizní tým třeba? Ne, určitě, my jsme tak byli domluveni, protože jsme to udělali až po přestupním termínu a už nebyla ani jiná možnost, a jsem nakonec rád, že jsem tady v Blansku skončil, protože tady je super parta a bezvadný lidi kolem toho, akorát mě mrazí, že jsem to nestihl dřív o 10 kol, protože jsem si obnovil zranění a vyšlo to až na dnešek, že jsem se mohl vstoupit do brány, no ale říkám, jsem rád, že jsem tady a chtěl jsem tomu Manchesteru trošku víc pomoct, bohužel to dopadlo, tak to dopadlo, no, 2-1. Smůla trošku, no, dneska. Hráli jste na umělce v tom náročném období, to asi si ještě nezažil. No, tak to hlavně nechápu, jako fotbal se má hrát na přírodní trávě a my jsme na konci května a tady nás hodí na umělku, jako když ta umělka je super, mají tady krásnou, ale prostě na ty klouby a na to všechno, to je strašný. No, to prostě, já tady tomu moc neholuju, ty umělce samozřejmě v zimě skvělý, ale nechápu to, že v takovýmhle počasí 20 stupňů a my hrajeme na umělce, to je moc nepochopitelné. V létě se teda vrátíš do Brna, ambice máš, chtěl bys si zachytat určitě asi ligu, že? Tak samozřejmě by se to chtěl poprat, no uvidíme, jak to tam dopadne, jestli půjdu do přípravy s Ačkem, jestli dostanu tu důvěru a jestli jo, tak samozřejmě bych se to chtěl poprat a udělám všechno pro to, abych se v tom Brně prosadil, no, jako říkám. Chtěl bych moc a říkám, podřídím tomu všechno, no, teď. Díky, Martine, přeju, co ti to povede. Díky.